8. do 12. června proběhne v Plzni Skupova Plzeň. Jde o nejstarší profesionální divadelní festival v České republice. Poprvé se uskutečnila v roce 1967 jako slavnostní akce k dvojímu výročí Josefa Skupy. V letošním roce má festival vlastně dvě části. Jedna je tradiční soutěžní, kde se koná vlastně bienále soutěže profesionálních loutkových alternativních divadel českých. A druhá část je inspirační, což jsou divadla ze zahraničí, studentská představení, pouliční představení, různé dílny a další obory, které se k loutkám váží. Letošní 32. ročník Skupovy Plzně nabídne celkem 39 představení, z toho 15 soutěžících profesionálních divadel z České republiky. Určitě bych pozval diváky a naše návštěvníky na hned úvodní představení ve středu 8. června. Bude to Mozartova magická flétna, ale provedená v loutkách. To představení hrají německý soubor Thalia Compagnons, ale je doprovázeno živým symfonickým orchestrem. A vlastně dva loutkáři pod kamerou ovládají všechny herecké party vlastně toho představení v loutkách, tam té opery, a naopak ty pěvecké party zvládá jeden vynikající talentovaný pěvec, který teda zpívá Pány i dámy. Za slednutí bude určitě stát představení cirku Laputika s názvem Biograf. Což je vlastně představení, které udělal Mark Zákostelecký a jak slovo v něm herec Jiří Kohout, známý to z divadla Draka, dneska z Laputiky. Představení postaveno na kombinaci živého hraní a filmového plátna, kdy herec vstupuje do filmu naživo, objevuje se na plátně, z plátna vystupuje, to plné triků, je tomu zajímavé. Do Plzně zavítá také západočeské divadlo CHEP se svojí inscenací Stařec, moře a dívka. Dále bude ta novinka divadla, zmíněného divadla Drak, které přiveze novou pohádku premiérovou O bílé lani. Divadlo Alfa představí své představení Spadla klec, na jedno divadlo muzikálový úsek kapela jede. Kromě tuzemských divadel festival přivítá i soubory z Německa, Finska, Slovinska a Slovenska. Součástí festivalu budou i výstavy. Skupovka letos obsadí část náplavky, kde budou od pátečního večera probíhat divadelní představení a projekce letního kina. V pátek večer se mohou diváci těšit na plzeňskou klasiku Pod širým nebem. Kultovní Tři mušketýři mají 10 let od vzniku a výročí oslaví i na Skupově Plzni. Zároveň zde poběží loutkářské dílny s naším technologem a řezbářem Vláďou Sosnou a s pražským vynikajícím řezbářem a výtvarníkem Mirkem Treitnerem, kdy si děti mohou vyrobit vlastně vlastní loutku a sestavit si ji a pak si to následně odnést domů. Večer na plavce právě budou Tři mušketýři a potom cirku své představení Funus v sobotu večer a hned po představení ještě začne letní kino, kde si ukážeme některé nejnovější animované filmy spojené s filmovou loutkou. Nejlepší akordeonisté ze základních uměleckých škol z celé České republiky se sjeli o 2. květnovém víkendu do Plzně. Na ústřední kolo soutěže ve hře na akordeon dorazilo na 250 soutěžících se svými učiteli. Základní umělecká škola Terezie Brzkové v Plzni byla garantem celé této soutěže. Ty žáci prošli školníma, okresníma, krajskýma kolama a ti nejlepší v krajích přijeli sem, aby se tady prostě utkali o to nejvyšší, co je může potkat. Takže ta organizace je opravdu asi velmi náročná. No, určitě je to velká a mravenčí práce, jsou na tom velké hodiny. Bez lidí, které kolem sebe vám, by to nebylo vůbec možné, protože to máte od ubytování, stravování, pronájmu, porod. Máme doprovodné programy, máme 2 koncerty. Na soutěži předvedli své výkony ti nejmenší akordeonisté, ale i ti technicky i výrazově již v mnohem hotoví umělci, připravení pro studium konzervatoře. Je tady chlapec, který před 2 roky vyhrál soutěž Eurovize za celou Českou republiku jako jediný reprezentant do Kolína nad Rýnem, který tady bude také soutěžit. Soutěžilo se celkem v 10 kategoriích. Nejstarším účastníkům soutěže bylo 25 let. Akordeonisté soutěžili i v komorní hře. Já se hrozně těším na to, až budu hrát jednu mojí skladbu, kterou jsem hodně dlouho trénoval. Cvičím každý den hodinu, kolem hodiny a baví mě to. A těšíš se na soutěž? Jo. Budeš mít trému? Ne, asi ne, já nevím. A vyhraješ?
Asi ne. Koncerty žáků základní umělecké školy Terezie Brzkové lidé mohou v průběhu školního roku slyšet v Západočeském muzeu v Plzni.